Welcome in Suicide Plane. Feel free to jump, everyone. Dámy a pánové, vítejte opět u nového videa ze hry PUBG Mobile. Pokud se ještě neznáme, moje jméno je Lajdák a jsem moc rád, že jste zavítali na můj malý herní kanál a dnes v dnešním videu se budu pokoušet splnit jednu z nejtěžších challengeí, která se jmenuje Hitman Challenge, jak už tady vyplývá z názvu tohohle videa. A pojďme si vysvětlit pravidla. Pravidla jsou docela jednoduchý. Jediná zbraň, kterou můžete používat, je pistol. Nic jiného. Žádný brokovnice, ani útoční pušky, ani granáty, ani nic na blízko kromě pěstí. Prostě jenom pistol jako správný zabiják. Agent 47 man. Můžete brát medikamenty, ale nesmíte brát backpacky, helmy a vesty. Tato challenge je docela těžká, takže já se teďka jdu pokusit jí splnit a vy se na to koukněte a bum, smešní like button, díky kámo, jdeme na to. Upřímně, tohle už je asi pátý pokus, když se o to snažím a je to fakt těžký, Víte co, lidi, já vás tímhle videem vyzývám, abyste překonali můj kill rekord, jo? Uvidíme schválně, kolik dám killů. A vy to potom taky zkuste se stejnýma pravidlama a schválně si dáte víc. Nevím, jestli vůbec se jako by povede vyhrát, ale tak to se uvidí. Dost kecání, pojďme někam si stát. Jo, takže OK, já jsem si jako svoji seskokovou lokaci vybral Jasnaju Polianu, takže uvidíme, jestli v tomhle větším městečku něco předvedu s pistolí. Doufám, že tam bude nějaká pistol, sakra. Vypnul jsem si na to auto pickup, takže jo, takže můžu sbírat Jenom pistole a medikamenty, nic jinýho. Musím to zandat takhle. Jo, ani vest, ty krásy, já nemůžu ani vestu, ani bagel. To je tak těžká challenge, neskutečně. No a hlavně taky najít nějakou pistol, že jo, to může být taky dost obtížný. Attachmenty na ty pistole brát můžete. Ne, pánovičku, brát nemůžete, to rozhodně ne. To se počítá jako zbraň, helmu taky ne. OK, tak jo, tak jsem se skočil do Jasnej a je tady pěkný píp. Uf, moje autokorekce to vypípla, to jsem rád. Hele, bandáže, ty si vemu, ty se můžou hodit. Ty se určitě budou hodit. Co jsem to tak zkoušel, takže medikamenty se hodně hodí, protože nemáte vestu ani helmu. Takže cokoliv vás trefí, tak skoro jste nahned mrtví. Jo, first aid taky beru. Jo, konečně, dobrý. Takže co ještě můžu sehnat na pistol? Laser, prodloužený rychlovýměný zásobník a tlumič, abych byl správný zabiják, aby mě nikdo neslyšel. Ale zatím teda mám jenom 911 s red dotem, ok. A tak je škoda, že nemůžu mít třeba double pistol. Tahle ta jedna, tyjo. Si představte úplně mít tahle dvě berety. Nebo ona tady jako bereta není, ale víš co, double Desert Eagle, to byla pecka. Ani Desert Eagle tady není, sakra. Ty kokos, tady prostě nic není. Hej, tady nic není. Prostě tady není výbava na pistol. Wow, kámo. Tak to já si ještě musím splašit auto, který bývá tady nalevo. Jasné. Založit pistol a run. Nemám tolik času, musím sehnat káru a jít do zóny. Jinak Hitman nepřežije. Tyjo, vždycky, když hrajou normálně, tak ty tlumiče a všechny věci na pistol, to máte prostě nahned. A teď, když to... No dobrý, jak jsem to zakřik. OK. Takže mám 911 s prodlouženým zásobníkem, s red dotem. Ještě mi chybí teda tlumič. A ještě mi chybí... Co mi ještě chybí? Laseru na to můžu dát, jo. Tak, OK. Hele, auto, super, no, bugina, no, musí to stačit. Jedu tak pomalu, že by mě to uspalo. No, dobrý, už to zrychlilo. Jedu bez speed boostu, abych ušetřil nějaký benzín. A vzorně po silnici, abych šetřil pneumatiky a podvozek. O, hele, UAS. Nabijím. Jej, dal jsem ho, kámo. Taková lamka. To jsem se ještě rychle přesednul, kámo, doufám, že máš. Ty krása, on má tak dobrý věci. On má tak dobrý věci, já se to nemůžu vzít. Tu karku bych si vzal nahned. A beru si tvýho UAZe, kámo, dík. Zatím máme jeden kill. To nedáte, lidi. Prostě na mě nemáte. Uvědomte si to. OK, já teď jsem to řekl a za půl hodiny se mi ozve cápek. Čau, lajdáku. Zkoušel jsem Hitman Challenge a dal jsem 25 killů a vyhrál jsem to. Co ty slabko, ty jsi dal jeden kill. Ještě prolítnu to horní patro a půjdu si zkusit natankovat auto, ať ušetřím místo v kapsách.
Mě jako zajímalo, jestli těch 130 nábojů jako si jen tak narve do kapes, nebo co? Ten jak musí mít těžký kapsy, to musí úplně táhnout. Ten, jako se divím, že nemá rozkrok až někde u kolen, hej. Taky dobrý. Tak mám poslední 12 nábojů do mojí zbraně. To je dobrý, už mám zase. Easy. Cápek, cápek. Doufám, že to je bot. Oh, dámy a pánové, druhý kill. To nepřekonáte. Ty kokos, já nemůžu říct nic. Nic. Že to byl asi bot. Potřebuji ten tlumič, ale. S tím, bez toho tlumiče jsem hrozně slyšet. Dej mi tlumič. Prostě tady není nikde tlumič. Potřebuji to utlumit. Ale tam bude drop, takže bychom měli k dropu. Tam mohla být nějaká přestřelka. Ať získáme killy. Hrajem na win nebo na killy, jo. Možná bych se měl radši držet jo někde dál od těch dropů, že jo. No ale co, jedu k dropu. To je určitě chytrý. IQ 200. Tak co, pojede si pro něj. Jo, už jede. Hele, hele, hele. Jeden s uvázem. Já jsem ho zabil. Dámy a pánové, třetí kill. Teď jsem se sice odhalil, ale vy musíte překonat 3 killy do konce hry, než vás zabiju. Nevím, jestli to zvládnu, protože jsem se teďka odhalil, ale jako je to dost těžký, no. Ještě s red dotem. Tak kde je ten cápek? Tam je na mostě, já už ho vidím. Cápek. Teď jsem mrtvej. Ty jsem mrtvej. Já se bojím. Já žiju pořád. Dostal hit. Mám čtvrtýho. Zkusím si píchnout. Dva proti mně. Hodil jsem smoke. Lidi, škoda. Třetí místo asi. Čtyři killy, překonejte mě. Jestli se vám tohle video líbilo, okamžitě smešněte palec nahoru, moc mi to pomáhá. Napište mi dolů do komentářů, co říkáte na novej vzhled YouTubeovýho kanálu a budu se na vás těšit u dalšího videa. Můžete kouknout třeba na tady to video. Zatím číst, lidi. Vůbec nevěděl, dobře, já první kill. Jež hlavně, že jsem před chvilkou říkal, že nepoběžím do počinek přes ten open field. Kde to jsem? Před počinkama v open fieldu? Výborně, výborně. Fuck my life. Slyším cápka. Dobrý. Hitman udeřil poprvé, dobře já. A je další cápek. To byl bot, ale už mám druhý kill, dámy a pánové. Ale jediná novinka, která se tak nějak za ty 3 týdny byla, je vlastně nový vizuál kanálu. Ten vizuál dělal Dave, díky moc Dave ještě jednou. Kdyby vás zajímalo, co a jak Dave dělá, tak v popisku pod tady s tím videem určitě najdete nějaký kontakt na Davea, nejspíš asi jeho Instagram. A zajímal by mě váš názor, jestli se vám ta grafika líbí, nelíbí. Co na to říkáte? Určitě mi to napište dolů do komentářů. Chci
vidět nějakou reakci, co se vám na tom líbí, co se vám na tom nelíbí. A jo, takhle. Napište mi to dolů do komentů. Díky boys and girls. Musím mě zapomenout na naše 6% dívčí publiku, Vektor! Kámo, já málo zařval. Teď si mě sundá přes to okno. Tyba, už jde. A já mám jenom pistol, no tak to jsem si asi myslel blbost. To jak mi dal tu hlavu?